Máme za sebou týden s oslavou svátku 17. listopadu, což sebou nese bilancování tehdejších aktérů, která ale nemusí být vždy pouze oslavná. Já si myslím, že by nějaké vytáhání za uši by nám vůbec neškodilo, protože co jsme mohli, to jsme spackali. Demokracie se s ničím moc nemaže. To, co si v minulých letech užíval coby premiér při oslavách 17. listopadu Andrej Babiš, tedy kritiku a pískot, užívá si teď zase nová garnitura. Nám se povedlo to, že komunisté a lidé jako ten pán za mými zády, co tady vykřikuje, prostě může vykřikovat, co chce, nikdo ho za to nezatkne. To je ten výdobytek demokracie. Možná je to ale právě ta nejlepší oslava 17. listopadu. Moci přímo na ulici poslat premiéra nebo vicepremiéra do háje. A nebo ještě dál. I v jiných ohledech je demokracie jen pořád stejná hra se střídajícím se obsazením. Třeba v tom, jak ministři minulí i současní kašlou na účast parlamentu. Zkrátka ministra v parlamentu viděti, malý svátek demokracie slaviti. Abych poděkoval panu ministru, že tady vůbec sedí a předkládá svůj návrh, to je velký úspěch. A od opozice je zase hezké, když i na vládě, kterou logicky moc nemiluje, dokáže ocenit některé klady. Vážený pane ministře, já jsem šťastný, že jste ministr pro místní rozvoj. Já jsem tak šťastný, že nedemoralizujete silový rezort, jako je třeba armáda. Hotová idylka. Chce to jenom chtít a příkopy už jsou skoro zasypány. A v jednom se politici, vládní i opoziční, vůbec neliší. Rádi vypadají v televizi dobře. Býval to vrtok spíše žen političek, ale protože už máme rovnoprávnost, mají na vrtochy plné právo i zemití muži. Já mám jako jednu prosbu tady obecně jednu. Obecně? Když člověk vystupuje z auta, tak to není vždycky jako příjemný, jako když vy hnedka jako to dáte do záběru, když se člověk třeba oblíká, vyslíká. Nejde o to, jak vypadám, ale nemyslím, nikomu z vás by to nebylo komfortně. To jako za mě lidská prosba, děkuji. A to pan vicepremiér naštěstí není skot, že by se musel ještě bát, aby mu při vystupování z auta nebylo vidět po cukni.